Pojďte, požehnaní mého Otce, ujměte se království, které je vám připraveno od založení světa. Neboť jsem hladověl a dali jste mi jíst, žíznil jsem a dali jste mi pít. Byl jsem na cestách a ujali jste se mne. Byl jsem nemocen a navštívili jste mě. Byl jsem ve vězení a přišli jste za mnou. Tomu ti spravedlivý odpovědí: Pane, kdy jsme tě viděli hladového a nasytili jsme tě, nebo žíznivého a dali jsme ti pít? Kdy jsme tě viděli jako pocestného a ujali jsme se tě, nebo nahého a oblékli jsme tě? Aby já mu dolče vítala. Tak si dejte sladký život. A ty? Všechno jsem nakoupila, Co tvoje oběhala. krávy? Všechno je to zařízený. Tak jdem. Farní charita Starý Knín je církevní právnická osoba zaměřená na pomoc starým, nemocným a dalším lidem, co potřebují pomoci. Ve své činnosti se soustředují především na poskytování terénních domácích zdravotních a sociálních služeb. Hlavním smyslem činnosti farní charity Starý Knín je pomáhat potřebným lidem, především občanům starým, nemocným a tělesně postiženým. Tyto lidi povzbuzují v jejich obtížích, snaží se udržovat jejich vztahy s okolním světem a podporovat je konkrétní péčí i duchovně a psychicky. Legenda svaté Ludmily. Svatá Ludmila se narodila kolem roku 860 na hradě Pšov na místě dnešního Mělníka. Tak já jsem přišla o děti tím způsobem, že jsem přišla o byt, dlužila jsem menší částku na bytě a jednoho dne jsem šla požádat svou matku o pomoc a chtěla jsem, aby mě a moje děti tam nechala pár měsíců a že bychom si do té doby něco našli. Ale naše matka nás vyhodila ve 2 ráno. Oni zavrhli mě, já nemám pocit jako zavrhovat, aby se mě zavrhnul, ale prostě nebudu se o nich bavit, ať si dělají to, co chcou. Svatá Ludmila ovlivnila výchovu svého vnuka Václava, Vratislava syna, v duchu křesťanství. Z minulosti já nic neudělám, že jo, to je prostě, musím koukat dopředu a musím koukat to, co je prostě a to, co může být a ne to, co bylo prostě. Tak tohle to je pro ně pohoda, volnost. Svatá Ludmila se stala patronkou vinařů, babiček, matek a křesťanských vychovatelů. Regentství. Jisté je, že její snaha do Drahomíra. My 3 králové jdeme k vám, štěstí, zdraví přejeme. S narůstajícím počtem klientů jsou vyhledávány i nové pracovnice, osloveny bývají hlavně ženy po mateřské dovolené a ženy v předdůchodovém věku. Mladé maminky rády pomáhají starším spoluobčanům a pokud je jim poskytnuto zaměstnanecké zázemí a proškolení, je pomoc oboustranná, protože je nejen postaráno o lidi v určité obci, ale oni sami přitom zvládnou zabezpečit potřeby svých rodin, aniž by museli za prací složitě dojíždět. Mimo práci v sociální oblasti se pracovníci i dobrovolníci charity věnují práci s dětmi, podporují činnost místních chrámových sborů, spolupořádají sbírky šatstva, organizují tříkrálovou sbírku na podporu sociálních projektů a připravují podzimní pouť ke svatému Františku ve Starém Kníně. Takže kam teď jedeme? Teďka jedeme do malé vesničky jménem Lipčice. Je to 2 kilometry od Nového Knína. A já tam mám osobní asistenci u paní Kalivodové. Moje maminka od mých 2 let byla těžce nemocná, takže já jsem zvyklá vlastně žít z nemoci. Pak další ten můj životní zážitek byl, že moje babička, když mě bylo 13 let, tak vlastně začínající demencí skončila v kleci, aby neutíkala
A vlastně z toho se pak postupně zbláznila a to jsem zažila na vlastní oči. Dobrý den, paní Kalivodová, dobrý den. Už zpívali, tak jdeš dál? Já vám dám jenom pusu. A jdeš pryč, nebo co? Ne, dobrý. Můj otec vlastně po revoluci jsme si vzali zemědělství zpátky a vlastně já od roku 90 můj otec zažíval šikanu od úřadu, od sousedů, od příbuzných a vyvrcholilo to tím, že přesně před rokem se mi oběsil a já jsem se ho sundala ze stromu. Štědrost je vydanost. Štědrost je dobrodružství. Dám a nevím, co bude. Důvěra v pomoc jiných. Nestarejte se, co budete jíst a co budete pít. Vždyť Bůh ví, co potřebujete. Nestarejte se, co budete oblékat. Podívejte se na polní lilie. Nesejí, ani nežnou a ani Šalamoun v celé své kráse nebyl oblečený jako jedna z nich. Podívejte na nebeské ptactvo. Nesklízejí do stodol a přece Bůh je živý. Oč cennější jste vy než ptáci. Štědrost je cesta do nebe. Schromažďujte si poklady v nebi, kde vám je nikdo nevezme. Svatá Anežka má asi s charitou docela takovou velkou spojitost, protože ona založila nás jako špitální bratrstvo a charita to je sloužící láska a má se tedy členové charity také starat o potřebné lidi. Prostě se snažím navštěvovat ty lidi doma, v domácnostech. Jsem s nimi, sdílím jejich starosti, jejich problémy a to je s určitou takovou jakoby pravidelností, protože těch starších nemocných je celá řada a pak hledáme tu cestu i někdy právě v těch těžkých otázkách, které oni řeší. Držím, já tu židli držím. Dobrý. To je bolest. Tak. Co mi dělá charita? Obědy vozí, pedikúru a i mi někdy, když něco potřebuju, tak mi to přivezou. Já se těším, když vůbec někdo přijde. To mě dělá moc dobře. Si povídáme trochu a řeknou mi, co je novýho, co se děje. Chodí se mnou na procházku. Taky, když přijdou a baví se mnou. Vezmeme klienta ke kadeřníkovi nebo holiči, že ho doprovodíme za manželem na hřbitov, že k lékaři ho doprovodíme, nebo se zabezpečí ještě nějaký jiný další služby. Farní charita Starý Knín je nositel projektu programu Iniciativy společenství EACL. Prioritní cílovou skupinou tohoto projektu jsou nezaměstnané ženy v malých obcích. Pro ně je připravena jedinečná příležitost nového profesního uplatnění, zvýšení odborné kvalifikace a osobního růstu. Předpokladem pro tuto práci je zájem o péči o staré lidi s velkou mírou empatie a ochota pracovat s velkým nasazením i v případě menšího finančního ohodnocení. Barunko, pojď ke mně, pojď. Šikana starých lidí je v téhle republice veliká. Neexistují na to pořádně zákony a dneska ty lidi jsou lhostejní, bojí se vám dosvědčit, že vás třeba šikanuje soused nebo šikanuje rodina. Co je pro vás tady vaše pečovatelka, osobní asistentka? No, prosím vás. Já bych se nezasmála. My se řechtáme, jen co se uvidíme. Člověk jim daleko líp rozumí, protože vlastně se napojíte, co je trápí. Tam mě nebolí. Tam mě můžeš držet. To je prostě, že člověk pochopí, co je trápí, daleko víc vnímáte, než když se vám v životě nic nestane. Každý vlastně osud, ať je krutej nebo dobrý, tak vás posune dál. Posune dál, co vás nezničí, tak vás posílí. A právě proto chci pomáhat lidem.
přivezu za chvilinku v oběd. Dobře. Dávej pozor. Jasně, jako vždycky. Někdo nesmete ze silnice. Tak jo, nashledanou. Jsou to první. Víra v Pána Boha, člověk se naučí sám věřit sám v sebe. A charita mi vlastně pomohlo to, abych se znova odrazila od dna a prostě měla zvládnout život tak, ale abych mohla žít. Nejenom zahořknout, ale žít dál, usmívat se, být veselá. A když člověk je šťastný a pozitivní, tak přinášíte vlastně tu pozitivitu i na ostatní. Nazdar, Počko. Dobrý den. Jak se máte? Čím dál tím krásněji. No, to víte, že Vy jste nějaký přítulnej. No to já vždycky. Když vidím pěknou ženskou, tak neodolám. Tomu věřím. Ve starém černošském spirituálu se zpívá vozíčku ke mně leď, nyní vésti domů mě máš. Za Jordán hledím, za řeku svou, nyní vésti domů mě máš. Hle, andělé, teď pro mě si už jdou, když ty dřív než já se dostaneš tam. Mým známým řekni, že k ním přijdu sám, nyní vésti domů mě máš. Je to onen vozíček, co veze křídla ve tvaru srdce. Je to charita, sloužící láska, která puklá srdce stmeluje. Chceme, aby ta naše služba byla službou, řekněme, s lidským srdcem, nebo když možná si troufnu víc, s božím srdcem, ale otázka je, zda jsme toho schopni, a další otázka, a ta hlavní je, zda jsme toho vůbec hodni. Ahoj, ahoj Zdeňku. Tohle je zrovna, co píšeš do časopisu? Nejradši si dělám teda časopis, nebo si prohlídím obrázky. Co znamená pro tebe víra v tvém životě, co? Víra. Víra znamená láska. Charita Starý Knín propojuje dva zdánlivě nesouvisející problémy. Staří lidé odcházejí do různých domovů důchodců, léčeben dlouhodobě nemocných a nemocnic, protože doma se o ně nemá kdo starat. Mladí lidé nemají na venkově práci, služby, základní vzdělání pro své děti ani kulturní vyžití a tak odcházejí do měst. Pokud mladé ženy dostanou zaměstnanecké zázemí a možnost nového vzdělání, mohou se postarat o své děti, běžný chod vlastní rodiny i o potřebné seniory ve svém okolí. Přispěje se tak ke stabilitě v obcích. V místních školkách a školách bude přiměřený počet dětí a zachovají se alespoň částečně některé služby. Zajisté se vylepší i sousedské a přátelské vztahy. Takto zainteresovaným ženám stoupne sebevědomí, lze předpokládat i větší společenskou angažovanost těch, kterým je dána šance sloužit ve prospěch obcí, kde žijí jejich rodiny. Tak, mě tady čekáte. Nejdůležitější je, co nejvíce, aby ten člověk, i když zůstává sám a může se nechávat opečovávat, tak nejdůležitější je samostatnost. A když si potom pán třeba si musí píchat 4krát denně, tak je důležitý, aby se to naučil sám, protože 4krát denně mu sem nikdo jezdit nebude. A i ten člověk, když si to udělá potom sám a je to v pořádku, tak i sám na sebe hrdý, že to zvládnul. Když se ráno člověk zbudí a všechno je to černý, nic se nevede, člověka nebaví žít, neví, co ten den bude dělat, tak já vždycky přijedu a povídáme si a plánujeme, co budeme dělat zítra a pozítří, co je za den, vždycky si hlavně řekneme, že je středa, kolikátýho je, kolik je hodin, aby se tak nějak ten človíček věděl, aby byl v reálu. Prostě tady spolu už bojujeme taky asi 2 roky spolu. Každý den 2 hodiny jsme spolu. Přijedu, mám depku,
překročím práh a jsem jak na divadelním představení a směju se a bavím lidi. Takže je to takový štěstí. Je to štěstí. Jsem ráda, že tuhletu práci mám. Který můžeme rozfouknout teď. A to je vlastně takový štěstí, teď ta pampeliška. Štěstí a přeju i charitě. Tak určitě trochu věřící jsme. Že zase do kostela moc nechodíme, ale určitě jo. Je to věc těch lidí, no. Je to prostě v lidech a ty lidi to musí být v sobě prostě nějakým způsobem pomáhat takhle těm druhým, což se prostě málo kdy vidí a je to prostě... A hlavně nikde takový azylový dům není. Jenom tady v Mokrovratech. Eros je termín pro označování lásky mezi mužem a ženou. A agapé, výraz pro lásku, která stojí na víře a vírou je utvářena. Filia je láska přátelská, bratrská. A charita, láska sloužící. V ní se láska stává starostí o druhého a péčí o něho. Není to už hledání sebe, ponoření do opojnosti štěstí, protože láska nyní usiluje o štěstí milované bytosti. Láska se stává odříkáním, je hotova k oběti, ba dokonce to vše sama vyhledává. Protože muž můj měl Alzheimera. A já s jeho Alzheimerem jsem tedy upadala dolů a dolů, i zdravotně. A až už tedy jako jsem na tom byla moc špatně, tak jsem si říkala, tak já si zažádám o domov důchodců, ale co se zvířaty, protože bez těch zvířat prostě nemůžu být. A co by oni chudinky dělali beze mě? Bůh je láska. Kdo zůstává v lásce, zůstává v Bohu a Bůh zůstává v něm. To jsou slova svatého apoštola Jana. Ano, láska je extáze, nikoli však extáze ve smyslu jednoho okamžiku opojení. Je to extáze ve smyslu putování, trvalého exodu z já, které je uzavřené do sebe, směrem k jeho osvobození, v sebedarování a právě proto směřujícího k opětnému nalezení sebe, ba dokonce k objevení Boha. Kdo si bude hledět život zachránit, ztratí ho. A kdo by ho ztratil, zachová ho, praví Ježíš. Bylo nám řečeno, že buď se odstěhujeme, anebo se prostě zblázníme. A nezahořkla jsem, jako hledám pozitivní lidi. S úsměvem se snažím to řešit, je to těžký. A ještě v té strašné situaci si koupíš 2 krávy navíc. Jo, převzala jsem zemědělství po ní. Tak, to jsem teda ještě neřekla. A nepadla a naopak. Naopak jsem řekla, že když mě tady nechcete to zemědělství mít, tak to budu mít 2krát tolik. Naděje umírá poslední. Opodstatněná naděje nebo nesmyslná víra v nemožné. Zoufalství je absencí naděje, beznaděj. Zoufalství není totéž, co chvíle, kdy se mi všechno hroutí pod rukama a nevím, jak dál. Protože můžu doufat, mít naději. Zoufalství je sobecký postoj člověka, který nechce pomoci. Možná se i lituje, jak hrozně je mu na tomto světě, ale není ochoten udělat krok ven. Nikdo jiný ho za něj neudělá. Naděje předpokládá víru v druhého, v jeho pomoc a ochotu nechat si pomoci. Což je mnohdy těžší než pomoci jinému, protože se přitom neprokazují mé schopnosti, ale odhalují neschopnosti. Předpokladem naděje je víra. V Bibli se slovo víra objevuje zdaleka nejčastěji ze všech ctností. Skoro vždy ve významu důvěra. Můžu věřit v něčí existenci, věřit v někoho, že to zvládne, věřit někomu. Důvěra Bohu je základem náboženství.
První přikázání desatera je věřit v Boha, respektive důvěřovat Bohu. Kristův výklad tohoto přikázání je miluj Boha celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou myslí, celou svou silou a miluj blížního jako sám sebe. Víra je realizací dokonalé lásky už tady a teď. Věrnost Bohu i člověku. Věrnost Bohu, který je dobrem i láskou samou. Pojďte, požehnaní mého Otce, ujměte se království, které je vám připraveno od založení světa. Neboť jsem hladověl a dali jste mi jíst, žíznil jsem a dali jste mi pít. Byl jsem na cestách a ujali jste se mne. Byl jsem nemocen a navštívili jste mě. Byl jsem ve vězení a přišli jste za mnou. Tomu ti spravedlivý odpovědí, Pane, kdy jsme tě viděli hladového a nasytili jsme tě, nebo žíznivého a dali jsme ti pít? Kdy jsme tě viděli jako pocestného a ujali jsme se tě, nebo nahého a oblékli jsme tě? Kdy jsme tě viděli nemocného nebo ve vězení a přišli jsme za tebou? Král jim odpoví a řekne jim, Amen, pravím vám, cokoliv jste učinili jednomu z těchto nepatrných bratří, mně jste učinili.